Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska vám ukážu moji sbírku Pokémon karet. Mám tady ty karty a ještě tady ty. Já vám ještě dám do popisku videa, kde tady ty Pokémon karty sehnat za nejnižší cenu. Ta stánka se jmenuje Veselý drak, vám dám do popisku videa, kde si ty Pokémon karty můžete koupit za nejnižší cenu. A můžu ukázat mu ukázku teda, co tady mám. Některé karty jsou fake, některé ne. Můžeme začít. Tady bude na gumičku. Tak já to budu tady sbírat. Takže první karta je takováhle. Já myslím, že to je fakeová karta. Je to fakeová. Protože taková malá. Má tady ty vlastnosti. A je z roku 2010, ale myslím, že je falešná. Takže tady to nepoznat, že tady to je takhle. Že ta tiská na to nějak, jakože ta barva je taková divná. To je první Pokémonku karta. 80 HPček. Pak tady máme tady tu. Jo, myslím, že to není fake, takže to je tady větší, že tady to je fake. Ale mám i reálný, takže to je. A je z roku 2010. Takhle, můžeme vidět. Zezadu, takhle, takže máme poky, takhle to je, tak uklidím. A nakonec, na konci videa si ukážem tady ty karty, a to na konci videa. Pak máme tady tu kartu, jo, taková ohnivá, 110 HPK, 2010 z roku, klasická karta. Pak máme tady tu 60 HP Eevee. Je to z roku 2013, takže to je v pohodě. Takhle je to originál. Žádný fake. Pak tady máme tady tuhle Crobata. A je z roku 2010. Kdy já budu teď číst, jaký je to roku, abyste viděli. To je to trošku špinavý, nebo možná je to fake, možná, nevím. Pak máme tady to, co má 100 HP. A je to z roku 2014. Hanesein, asi. Zezadu. Takhle to vypadá. Tak. Máme tady tohle. Flat healing, asi, fletching. 50 HP, pack, quick attack, rychlý atak. 2014. To je takhle. Pak máme tady ty. To je real, takhle jde vidět, to je takhle. Tak, Timbur, 60 HP. Je to z roku 2011. A takhle vypadá. A je takhle. A je to takhle. Ještě můžeme další kartu. A můžeme dát na další. Máme tady tu kartu. To je takhle. Forforou. 80 HPček. A 2016. Už takhle jste to vidět. Zadeček, takhle zezadu. Tak. Pak máme elektronický. To je třeba tady ta. Voltorb. 60 HP. 2013. Takhle zezadu. A máme tady to. Marip. 60 HPček, 2012. Tak, pak máme Joltik, asi. 2016, což nebo já karta, 30 HPček. Ještě ze zadu. Je to real. A pak máme tady mýho oblíbeného Pikachua. 60. Trošku poškozený, není poškozený ani
2016. Jo, klasický Pokémon. Tak. Karty uklidním. Takhle. Dáme Slowbro. 100. Takhle to vypadá. Je z roku 2016. Kde jsme teprve na začátku, už mám hodně těch kart. Pak máme Toxic Croak. 2016. 90. Takhle. Pak máme tady toho. 90 HP. 2013. A jo, je to 2013. To je takhle. To jezdí auta, takže to je jedno. No, Hopip. 2012. Pak máme Hikorita. To je takhle. Pak máme Yanma. Můžu tomu říkat, a má 70 HPček. Teď takhle vypadá. Je to originál, žádný fake. Pak má tady Pokémon karty, které se opakují, ale to doufám, že nebude až tak vadit. Máme tady to Cricket Tune. Stage 1, takže 2016. 90 HPek. Ještě se tak... Půjdu to jen. Tak. Pak mám tady to. Trainera. Item. Roku 2011. Nic zajímavého. Pak máme tady to. Espuru. Scratch 10. 2016-60. Takové. Pak máme tady Pantump. Má 2016 a má 50 HPček. Zadu. Takhle vypadá. Pak máme tady energy karty a ukážu všechny, protože to je zbytečné. To je musím najít. A tady, jo, to je něco jiného. Tady energy karty, zatím, když ukážu jednu. Ale teda na stranu, to je něco jiného. Ukážu tady tu kartu Nidorino, 90 HP a 2013. Ale to 13, jo, je to 13. Mám tady Meowstika, 90 HP a má 2016, je tak čerstvý. Mám tady tohohle. V Hyrolipide 100 HPček 2012. Jo, 2012. To už takhle uklidím. No, máme tady Vanillite 60 HPček a je z roku 2013. Jo, 2013. Musím ty karty takhle srovnat do sebe. Pak mám tady hodně itemů. Já vám ukážu ty itemy. Tady je takhle. Mám tady hodně itemů. Tady ten. Max Elixir. O, 2016, to klasika. Mám tady ten. Tainer, 2011. Takhle. Pak máme tady nějaký, tady ty dvě, ne tři dokonce. Jo. Máme tady ty tři. Já to ukážu. 2014. Však jiného roku. Většinou jsou 2014, takhle zezadu. No, takhle originál. To je takhle.
Tak, pak máme tady ten item. 1011. Máme tady ten Train plus Power 2011. Origo. Origo, žádný fejky. Já uklidím ty karty. Takže jsem to kladám do sebe. Pak mám tady supportry. A ještě mám tady další energy karty, takže to dám sem, to je jedno. A když si ukážeme supportry, takže pak mám tady toho supportera. Pokémon Century Lady. To je vlastně nebude zajímat, ale to je hodí. Pak mám tady toho. Tuhle volku prosil Jumper. 2011. Tak. Máme tady to. 2016. Pak máme. Pak už ještě postranní supporter, myslím. 2012. Tak. Pak máme tady tohle, to je stádium. Je to z roku 2016. To zaostří. Jo, 2016. No, pak tady mám, kde to tady. Tady tohle. Vupra. Zase HPček 2013. Nikdo nový není. Pokémon akorát mám hodně. Timpule. 60 HPček. 2016. To je tak kolidí. Pak mám tady hodně energie. Tady zelená. Je to roku 2013. Tak mám tady ještě další. Tady. Stadium. Další Frozen City. 2013. Pak mám tady item, tým Plasma Ball, trainer, 2013, item to je. Pak mám tady Nidorina, 90 HP, 2013. Pokémon karet mám hodně, nejsbírám, takže já mám Yamaska, 50 HP, 2013. Basic. Mám tady to. S value 90 HP 2016. To je taková. Když buket. Mám karet mám hodně. Takže. Na další dveru třeba tuhle. Shelonga 80 HP 2015. Mám Timpule, 60 HP, 2013. Shoulder, 60 HP. 2016, když to je takhle. Mám tady tohohle. Flatzela, level 37, 80 HP, 2009. Je to už je trošku starší karta. A pak máme. Musí trochu poklidit, pak máme tady tohohle. Bol to je 19 level 50 HP, je to z roku 2009. Mám taky starý karty. Mám tady ten. Miltank. 90 HP, 2010. No to ne, tady to. Mám
Stane 70 HP 2010. Mám tady Rogen 0, 70 HP 2012. To je tohle, teda Pinch. 62 HP 2012, takže takhle. Jsem tady toho hele. No se pas 80 a 1012. Jo. No i Fletchinga 50 HP 2014. Megibla 60 HP 2014. Je to nostalgie pro mě. Karty sbírám. Či ne? Takhle to musím do kamerou posunout. Takhle to je lepší. Tak Gabite 80 HP 2016. Tady tohohle. Tohle byla 50 HP 2014. Tak pak máme tady a jim pomá 60 HP 2016. Takhle. Máme tady tohle. Chauta 60 HP 2013. Ještě hodně těch karet. Máme tady tohle. Mně se výsa výdala, asi 50 HP 2014. Už takový slabý pokém mám. Mám tady toho Litvika 60 HP 2013. Ani od těch pokémů nešlo ani o tu fighty, než jde jen o tu sbírku a ty karty, nic jiného. Pak mám tady Klameová 60 HP 2016. Takhle vypadá. Pak mám tady tohle. Liteo 60 HP 2016. Pak mám tady tohle. Liten 70 HP 2017. Vypadá jak z roku 2000, nevím, 8, asi 9, 10, 2017, to je možná fake. A to je taky fake, ta barva tady, já vám ukážu, to je hry. Je to taky fake asi, možná je to fake, já nevím. Můžete napsat v komentářích, jestli je to fake nebo real. Co mám tam? Tak mám tady tohohle. Arsanine 130 HP zase 2017, takže myslím, že taky mohla může být fake. Co tady na kameře jde vidět, ale ta barva ty Pokémon karty je taková světlá. No to je takové. Takže tady tu kartu. Mám tady tohle. Larvesta 80 HP 2011. Tak mám tady toho Litleo 60 HP 2014. Tak. Tak máme tady tohohle. Skiplum 60 HP 2012. Tady Grovit 70 HP 2016. No. Mám zase tady slabší. No tady ty mám dvakrát. Tady ty mám dvakrát. No takže to je stejný.
Jo, jsou stejný. Jo, jsou i stejný roku, takže je toho Sava Vidle, zase 50 HP, toho mám. To jsem ukazoval. Jsem říkal, budu se tady opakovat ty karty. Tak mám tady zase itemy. Ty mám tady ty. Mám itemy zase. Ultra Ball, 2014 karta. Máme tady Trainera Energy Scratch 2011. Máme tady toho Trainera Evolter 2011. Trošku poškozený, ale to nevadí. Pak máme tady ještě tady Supporter, no, Copycat. Tak 2010. Takhle vypadá. Ten musel odkašlat. A pak máme tady Nina Teles, 90 HPček. A je to 2010. Tak, pak máme tady toho Cetsnea, 70 HPček a 2013. Mám tady tohohle, Elvis and Moore, 60 HP 2014, jo. A pak máme tady tohohle. Ten je z roku 2010 kousek, takže Torkoa HP 80, ještě jenom 2010. Tak to vypadá. Pak máme tady energy karty, ty až potom. Pak máme tady tohle Hitmon Top 60 HP z roku 2010. To ostří 2010. Pak máme tady tohle. Ten je z roku 2009. Gravel 37 level a 90 HP. Originál. Pak máme tady tohle Pangoro 120 HPček a 2016 rok. Takže zase máme tady tu kartu Energy 2010 originál. Ten se to dám. Mám ještě tady tu Energy, to je z roku 2010. Takhle mě stoupala. Takhle. Pak mám tady Onyx. A 90 HP z roku 2010. Mám tady tu Etatu. 40 HP 2010. Mám tady to Ratice, T, 80 HP 2010. Mám tady tu Miss Magius, 90 HP 2010. Pak mám tady tuha Numel, 60 HP 2010. Mám tady tohle Dynamo 40 HP 2012. Mám tady tohle Ninatele 90 HP 2010. Máme tady toho Magmortar 110 HP 2010. Máme tady Deino 60 HP a z roku 2013. Pokémon card mám hodně, jsem říkal. Mám zase tady energy a itemy. Tady. A ukážu. To
tady zase tohle. Zase tohle, takže to zase semfa. A ukážu mé itemy zase jaký. Tady toho trainera, item, tady toho 2016. Tady tohohle, to bych se ukazoval. 2011. Mám tady tohohle. Trainera, switch. 2011, nechce se ostřicet. Tak tohle ještě. Mám tady tohohle. Koroko korok. Asi 90 HPček a je z roku 2013. Natáčím 25 minut, je dost. Pak mám tady toho itema, je Team Plasma Badge, a je z roku 2013. Pak mám tady tu energii, je z roku 2011. Mám tady Bisharp. 100 HP, 2013. To je takhle. Pak mám tady tohle. Sneasel. 70 HP, 2013. Tady Pavnir. 50 HP, 2013. Jo, 13. No pak mám tady tohohle. Petitiol 60 HP 2011. Pak mám tady dva vídle. Takže jednoho jsou z roku 2013. 50 HP. Rigo. No, tady tohohle. Snísl 60 HP 2016. Pak mám tady tohohle. Vyjavile 90 HP 2016. Tak, pak mám tady tohohle. Metang 80 HP z roku 2010. Pak mám tady ještě mám tady toho trainera Super Road 2011. Jo, 11 to je. Takhle. Pak mám tady tohohle Charmeleon 31 level a 80 HP. Je z roku 2009. Takhle vypadá. Má tady Gengara. 110 HPček a 2009. To je ta Pokémon Nintendo ještě tady. Měli nápis. 44, 110 nebo. No taky oblíbená karta. Mám tady tohohle. Firau 80 HP 2010. Pak mám tady tohohle Gyarados 130 HP 2010. Pak mám tady tohohle Beedrill 80 HP 2009. Má Pokémon karta. Pak mám tady tohle, čekaj. Nevím, jestli by to šlo spojit, ale... Vlastně takhle. Pak mám tady tohle. Takhle ukážu na kameru.
To je tohle, takhle ukážu. Tohle legenda. A tu legendu je oheň a voda. A 160 HPček a je z roku 2010. Z roku 2010. To je legenda, to je taky zácná karta. No a pak mám ještě tady ten dílek, ale ten druhý díl vlastně nemá. Tady ten druhý dílek nemá od toho. A je to z roku 2010. To je to. To nemám. No a teď si vám ukážu. Tady ty ještě. Ještě mám v tady těch kapsičkách. A je to tady taky. 2015. Začneme první. Začneme tady tou. To tak vytáhnu všechny. Takhle jsem. Že ukazovat. Takže. To jsou GXK. To je Taurasa 180 HPček 2017. Já zůstávám s ten. Možná to fake, možná ne, já nevím. Pak máme tady taky. Lurantis GX-ko 210 HPček 2017. Ale zase to vybledlou barvou, takže možná fake, ale to nevím. Pak mám tady ty fakey, nebo já nevím, jestli je to fake. Já myslím, že to fake podle těch HPček. To má 4000 HPček Dynamo a je z roku 2011. Že tady ten je fake, protože jo, že jako 4000 HPček. Takže to je možná fake, možná ne. Bude taky dál patrat. 6000 HPček a 2011, takže bych jsem s těma kartama. Mám tady Svadlon 7000 HPček. Ten útok je taky takový silnější. 1011, takže jo. Tak mám tady toho Si Messi 9000 HPček. A je z roku 2011. Možná fake. Pak mám tady tohohle. Má 12000 HPček. Když je fake, jste tak vyšitej asi. Je to asi tě fake. 2011. Tak, to byla první. Zpátky uklidím. To je takové. Dá se tam pokopu. A to až potom udělám. Pak tady to je další. To vytáhnu. To vytáhnu. Jde to. Takže mám tady tohohle. Galvutula o 90 HPček je přírodní a energetický z roku 2016. Se na kraj. Pak mám tady Bisharp, má 100 HPček z roku 2016. Pak má tady Raiguza 120 HPček z roku 2016. Takhle jsem. Mám tady tohohle, Electros 140 HPček a je z roku 2013. Mám tady Ambros 140 HPček a je z roku 2016. Tady takhle. Pak mám tady Kakturne 90 HPček 2013. Pak mám tady Lanturn 90 HPček 2013. Takhle z roku. Pak mám tady Kingra 650 HPček a 2010. Mám tady to Stelix,
140 HPček z roku 2010. A pak mám tady moje poslední Pokémon kartičku. Je to Talonflame. Má 130 HPček a je z roku 2014. No, a to jsme to jsou všechny moje Pokémon kartičky. Doufám, že se vám moje sbírka líbila. Děkuji, že jste se dívali, tak zatím u dalšího videa. Zatím čau.